Ahoj, děti. Jsme na straně označené J2 a zde se pustíme do třetího cvičení. Vidím zde delší zadání a vy ho zvládnete. Prosím, přečtěte mi ho. Ano, děkuji, slyším. Říkej, přečti a napiš. Ukážeme si první řádek. Řekněte mi, co je zde na obrázku? Jáma. Přečteme si nabídku slabik. Pu. Já. Ma. Které slabiky dáme dohromady do slova jáma? Já. Ma. Výborně. No a teďka si slovo napíšeme pěkně po písmenkách. Takže J-A-M-A A. Napsal jsem slovo jáma. Rozumíte, jak to budete dělat? Já si myslím, že ano. Prosím, přerušte video, dodělejte cvičení, vraťte se, porovnáme řešení a ještě se pustíme do interaktivního cvičení. Dejte se do práce. Děkuji. Slibované řešení. Trošku to zvětšíme. Tak první řádek jsme dělali společně. Já má nabídka. Slabik. Vy jste si vybrali já ma a postupně jste napsali j a m a napsali jste slovo jáma. Zde je nějaká dívka. Nevěděli jsme, jaká. Přečetli jste si nabídku slabik. Jo, la, te. Vybrali jste si jo, la a napsali jste slovo jola postupně. J, o, l, a. Výborně. Tady. No, kdo nezapomněl, že to tu je. Nabídka. To tu je. Vybrali jste. Tu je. Postupně jste napsali T. U. J. E. Pozor. Dlouhé U s čárkou. To je neobvyklé. Takže jste takto napsali slovo tu je. No a znova dívka, jak se jmenuje, to objevíme. Má se, jmenuje se mája. A vy jste postupně psali m a j a. Napsali jsme té jméno té dívky Mája. Tak, zkontrolováno. Tady čárka taky je? Výborně. Tak a ještě to interaktivní cvičení. Po slabikách diktujte. Co je tady? Já. Ma. Jedeme dál. No, co dělá ta holčička? A po slabikách. Pi krátce. Je. Složili jsme slovo pije. Uh -huh. Tady je ta loužička. Takže ten sněhulák. Ta je. No, už si to zapamatujeme, jak se říká tomuhle stromečku. Tu je. To už jsme skládali dříve někdy. To pí, že jo. To. Pí. A ještě. Mládě od krávy. Slabiky. Ano, napovídáte mě správně. A co dělá ještě tahle dívka? Láme. Tak to by stačilo a já si myslím, že jsme důkladně prošli třetí cvičení.